Dvě hodiny největších filmových hitů s živým orchestrem v podání předních českých umělců v nádherném prostředí zámeckých parků a zahrad. Vystoupí Dan Bárta z Illustratosfér, Bára Basiková, Petr Kolář, Daniela Šinkorová, Pavlína Senič, Patricie, Jaroslav Uhlíř, Femme tu Fatale a 50členný velký orchestr Paláce Žofín pod vedením Dalibora Kaprase. Předprodej vstupenek najdete v síti Ticket Art. Do pražského Futura jsme se s O Televisionem přišli podívat na akci Loco Madness, kde zahráli kapely jako Loco Loco, Corpusant, Rattle Bagged, a nebo třeba XXXX. Pojďte se podívat, jak to tam vypadalo, a vězte, že se tady opravdu rozhořel Eliášův oheň. We'll be right back.
try to lie myself out through the diamond shoe.